do zatopeného lomu v lokalitě Slovinický mlýn jsme přijeli koncem září. Počasí bylo docela pěkný. Teplota přes 20 stupňů, takže voda nebyla až tak studená, jenom ve větších hloubkách. Viditelnost, možná, že to bylo na konci léta, nebyla tak dobrá, tak do 2 metrů. Takže jsme procvičovali taky orientaci. A to, co jsme chtěli natočit, jsme museli nějakou dobu hledat. Jak je vidět, voda je mírně zelená. Pokud jsme se od sebe vzdálili 3 až 5 metrů, tak už jsme se neviděli. Leda podle baterek. Nejprve jsme se ponořili ke kesonu, který tam je nainstalovaný, a hledali jsme nějaký ryby. Přestože ze břehu byly vidět, tak se nám je ve vodě drahnou dobu nedařilo najít, ale nakonec jsme je objevili. No, nějaký okounky, struhy. Lipani taky. No a najednou se před náma roztančili a zřejmě čekali, že dostanou něco žrát. Já už jsem říkal, teplota vody byla docela dobrá, takže se tam v pohodě dalo vydržet 3/4 hodiny bez rukavic i bez kukly. Jinak lokalita je to dobrá. Je tam hloubka maximální 28 metrů. Keson, z kterého se dají pozorovat ryby. No a příjemný prostředí. Okolí je zařízený pro takzvaný outdoorový sporty nebo outdoorové aktivity, jak se říká.
lodě jsme přibližně 40 minut, takže se zase půjdeme podívat nahoru. No a po ponoru jsme posvačili, popili a vyrazili jsme domů. Prostředí je tam příjemný, pěkně zařízený, fakt dobrý.